současná elektropopová špička původem z Manchesteru. To jsou Hertz. Hello TV Prima, I'm Theo. Hello TV Prima, I'm Adam. And we're Hertz. Tohle duo vystřelilo díky svojí první desce raketovou rychlostí na vrchol. Teď rozvášňují davy po celé Evropě a sbírají jedno ocenění za druhým. Naposled, když jsme hráli v Praze, tak to bylo neuvěřitelné. Strašně jsme se těšili, až se sem vrátíme. Je tu strašně vášnivé publikum a jsou prostě šílení, užívají si to. Show Hertz je složená téměř z celého jejich alba Happiness, ale z ničeho se nedá těšit věčně a i když dlouho tvrdili, že skládat zatím nic dalšího nebudou, názor už změnili. Zrovna jsme začali pracovat na druhém albu. Začali jsme po mnoha letech znovu skládat písničky. Je to zajímavé, protože jsme na chvíli zapomněli, jak vlastně písničky psát. Je to velmi zvláštní zkušenost psát písničky a je to taky velká zátěž na mozek. Adam a Theo nejsou ale jen dva muzikanti, co se schází pouze ve zkušebně a na koncertech. Jsou především přátelé. Je to můj jediný opravdový přítel, nemám žádné jiné přátele. My vlastně nikoho jiného už ani neznáme. Vídáme se každý den už 5 let. Musíme být přátelé. Vlastně ani nemáme na výběr. Tuhle dvojku spojil osud před několika lety při poněkud zvláštní situaci. Venku před nočním klubem asi ve 4 ráno. Naši kamarádi se zrovna prali a my jsme byli příliš opilí, aby jsme se přidali, tak jsme si začali povídat. A teď jsme tady. Je to zvláštní. Pokud jste Hertz na Sázava Festu nestihli, nesmutněte. Již brzy se do Prahy za svými fanoušky vrátí a máte se na co těšit. Vracíme se v říjnu a bude to tady zatím naše největší show. Budeme tu už po 3., takže to musí být něco speciálního. Bude to velkolepá podívaná. Už teď se nemůžu dočkat. To ani my. Andrea Košťálová, televize Prima.